Vítejte u nového videa ze hry MotoGP 23, ve kterém nás dneska čeká sedmý závod kariéry v kategorii Moto3, a to na australském Phillip Islandu. Kvalifikace byla opět v mojí režii, dokázal jsem si zajistit pole position s časem minuta 38 vteřin 217 tisícin, na druhém místě skončil Ayumu Sasaki, který o pouhou jednu tisícinu vteřiny dokázal porazit třetího Jaume Masiu. Na pozici čtvrté skončil týmový kolega Masi z týmu Leopard, tedy Tatsuki Suzuki, uprostřed druhé řady bude Dani Holgado a druhou řadu bude ukončovat na pozici šesté Diogo Moreira, sedmý bude Rusej Yamanaka, osmý Denis Onchu a devátý Tayo Furusato, pro kterého to je velmi dobrá kvalifikace. Na desátém místě skončil Scott Ogden, jedenáctý dojel Colin Fire a dvanáctý David Munoz. V řadě páté bude poté indonéský závodník Mario Suryo Aji, čtrnáctý skončil Xavi Artigas a pátou řadu bude ukončovat Jose Antonio Rueda a v řadě šesté bude ještě Ricardo Rossi, Ivan Ortola a na posledním osmnáctém místě skončil v této kvalifikaci o pole position Japonec Kaito Toba z týmu Paula Simoncelliho. Takže takto dopadla kvalifikace a za pár okamžiků nás již čeká samotný závod. Červená světla se zasínají a závod na australském Phillip Islandu je odstartován a velmi dobře se z pozice druhé odlepil Ayumu Sasaki, ale také dvojce z týmu Leopard, tedy Masia a Suzuki. Neodjela vůbec špatně, uvidíme, ale jak tomu všemu bude do první zatáčky australské legendy Mika Duhena. Tam se také Holgado dobře natlačil a Španěl z týmu RVho Pončarola se dostává v tuto chvíli dokonce snad i na první pozici v zatáčce Southern Loop. Předjíždí Sasakiho a je to tedy Holgado, kdo se ujímá vedení v této velké ceně. Pátý tam je poté Moreira, šestý Yamanaka a já jsem z pole position klesl až na pozici znamenající sedmé místo. Uvidíme ale, jak tomu bude do zatáčky Jacka Millera, kde se po vnějšku dostávám dopředu a nakonec mi z toho kápla čtvrtá pozice. Řadím se tady za Masiu Španěla s číslem 5, který tady v celkovém hodnocení šampionátu figuruje na pozici osmé, není to zde ve virtuálním prostředí takové, jaké by si to Masia představoval. To v realitě je na tom tento španělský jezdec o hodně lépe. Ovšem nyní mi vyšla zatáčka číslo 8 a také devátá zatáčka Lucky Heights, což je nejatraktivnější místo. Na tomto okruhu se mi povedlo projet docela dobře a dostávám se za Sasakiho na pozici druhou a nyní v zatáčce 11 zkouším předjížděcí manévr a ten se mi také povedl a dostávám se alespoň na malý okamžik před závodníka s číslem 71, kterému patří v celkovém hodnocení šampionátu zatím pátá pozice. Teďka ale přichází ta dlouhá cílová rovinka, na které se to bude v mototrojkách samozřejmě hodně přesýpat, no ale motorka mi jede dneska docela dobře a udržel jsem si zázračně první pozici. Čekal jsem, že mě z toho slipstreamu přelétne aspoň takových pět závodníků, ale nakonec se tomu tak nestalo a udržel jsem si svoji první příčku. Ovšem Holgado v zatáčce Southern Loop se dostává na pozici první a to samé také Sasaki, který se rovněž jako Holgado dokázal přede mě dostat a Sasaki figuruje v tento okamžik na pozici druhé. Ovšem teď jsou brzdy do zatáčky Jacka Millera, ve které se cítím být hodně silný a dostávám se před Holgada i Sasakiho, takže se vracím zpět na pozici první. Čtvrtý tam jede poté Masia, který je nalepen za Sasakim a Holgádem, kteří si tam neustále prohazují svoje pozice. Teďka v zatáčce Siberia Sasaki předjel právě Holgáda a ten se propadl na pozici třetí. Holgado, to je závodník, který mě v celkovém šampionátu trápí asi nejvíce. Ovšem pozor, tak tady jsem měl na těch obrubnících v zatáčce Lucky Heights teďka hodně na mále a můžu být rád, že jsem celou situaci dokázal ukočírovat a nespadl jsem, moc tomu nechybělo. Nyní jsem si ale vytvořil docela solidní náskok před Sasakim. Činí to 0,3 rozdílu mezi mnou a japonským závodníkem z týmu Petera Etla. Uvidíme, zda se Sasaki ale z toho slipstreamu opět dokáže přicucnout na moje zadní kolo. A vypadá to, že tomu tak bude. Už tady zase úřaduje ten slipstream a podívejme se, jak Holgado a Sasaki vyletěli z toho větrného pytle, který teďka využívám na zpátek. A vracím se alespoň před Sasakiho do té první zatáčky Mika Duhena. Uvidíme, jak tomu bude teď do zatáčky
značky Southernloop tam držím vnitřní stopu, což by nemuselo být vůbec špatné řešení. Ovšem Holgado měl ten výjezd znamenitý a stále drží první pozici. No ale také bych upozornil na skvělou jízdu Ivana Ortoli, který startoval až z pozice 17. a nyní už figuruje na místě 4., takže Ortolova stíhací jízda je zatím opravdu uchvacující a dokonce tento závodník z týmu MTA drží nejrychlejší kolo celého závodu, které má hodnotu minutu 39 vteřin na 177 tisícin, takže Ortolova jízda je zatím neskutečná. Tento španělský závodník bude ještě asi promlouvat do zbytku tohoto závodu, o tom není žádná pochybnost. Druhý je v tuto chvíli Holgado a třetí Sasaki, no a na čtvrtém místě právě mnou vzpomínaný Ivan Ortola, ale teďka v Lucky Heights Holgado útočí na moje první místo, což se mu také i vydařilo, ale do zatáčky číslo 10 jsem to španělskému závodníkovi s číslem 96 dokázal vrátit. Tady je velmi těsný souboj mezi mnou a Holgádem a Sasaki toho využívá. Sasaki teďka ukázal roli zkušeného závodníka, počkal si na tu chvíli, až se tam vytepeme s Holgádem a Sasaki neváhala a i hned se dostal na první pozici. Teďka tady úřaduje slipstream a Ortola. Ortola se tady tlačí dopředu a můžeme vidět tu fantastickou jízdu Ivana Ortoli, který se ze 17. pozice už dostává na místo druhé a teďka dokonce z výjezdu ze zatáčky číslo 1 půjde na první místo, je tomu tak, takže Ortola s číslem 48 vede závod na australském Phillip Islandu, to je něco neuvěřitelného, fantastická jízda tohoto španělského mladíka, ale také pozor na Yamanaku z týmu Aspara Martineze, tento Japonec s číslem 6 začíná být v posledních závodech jako kdyby polit živou vodou a i v dnešní velké ceně nejede Yamanaka vůbec špatný závod, to je potřeba říci a ocenit jízdu tohoto 21-letého Japonce. Skvěle také ale jede jeho krajan Sasaki, to už je ale taková jistota v této kategorii. Sasaki jezdí velmi dobře, jeho první velká cena byla v roce 2016 tuším v malajském Sepangu, takže už dlouholetý účastník této kategorie a jemu Sasaki a v této sezóně má rozhodně ambice na to, aby získal titul mistra světa, ale také pozor na Ortolu, který zase začíná úřadovat velmi dobře a teďka tam došlo k nepatrnému kontaktu mezi mnou a tímto Španělem. Nyní mám problémy na brzdách do zatáčky číslo 10, kde se pode mnou rakouský stroj KTM trošku rozvolnil, ale naštěstí jsem si to dokázal pohlídat a celou situaci jsem zažehnal. Skvěle, ale jede Sasaki, který má velkou rychlost. Teď to tady můžeme vidět v té zatáčce číslo 12, která je hodně rychlá na levou ruku a ten nájezd na tuto dlouhou cílovou rolinku je tak dostatečně rychlý. No ale Moreira z ničeho nic se začíná také propracovávat směrem dopředu a do zatáčky Mikadu Hena nakonec půjdu na pozici první, tak to bylo neuvěřitelné, co se teďka tady zase stalo z toho slipstreamu a i když to vypadalo, že Moreira má největší rychlost z toho větrného pytle, tak opak byl pravdou a nakonec já jsem se dokázal z toho slipstreamu nejlépe zorientovat. Pozor teďka také na skvělou jízdu Holgáda, který se začíná probouzet na chviličku, jako kdyby se vytratil z dění tohoto závodu, ale nyní už tam je znovu připraven na to získávat pozice, na to, aby se dostal do výhodné pozice, protože zbývá pouze už jedno necelé kolo do konce tohoto závodu. No a nejrychlejší čas této velké ceny má zatím zajetý Jose Antonio Rueda z týmu Akiho Aya, takže tento španělský nováček této sezóny jede také velmi dobře. Konkrétní hodnota toho času Ruedy má minutu 39 vteřin a 44 tisícin, takže solidní kolo tohoto španělského jezdce s číslem 99 a tady tvrdé brzdy do zatáčky číslo 10, zase se mi tam KTMka trošičku rozklepala, ale dokázal jsem si s tím poradit. Sasaki je ale připraven na to zaútočit ze slipstreamu na této velmi dlouhé rovince. Také musím kalkulovat s benzínem, protože ten mi zase svítí v červených číslech, takže nechci dopadnout tak, že by mi benzín došel těsně před koncem závodu, protože jsem si teďka přepl power na jedničku, ale můžeme vidět, že to nehraje žádnou roli a slipstream úřaduje velkým způsobem a do posledního kola projíždím na pozici první, respektive do první zatáčky jsem se dostal
na první místo a co teďka v zatáčce? Soudrloup, tam je kontakt mezi mnou a Sasakim a Moreira. Toho využívá tím nejlepším možným způsobem, když se dostává na pozici lídra. Třetí je poté Ortola, druhý Holgado, čtvrtý Yamanaka, Sasaki tam také je připraven bojovat. Byl tam kontakt mezi mnou a právě Sasakim, který učinil to, že Sasaki se propadl trochu směrem dozadu, pozor teď na brzdy do zatáčky Jacka Millera, která mi vyšla docela dobře, i když jsem byl poté delší, takže Holgado se přede mě dokázal vrátit na místo první, co teď do zatáčky Siberia, tam jsem se na malý okamžik dostal před Holgada, který v celkovém hodnocení šampionátu je za mnou vzdálen o 29 bodů, takže bych potřeboval tohoto španělského závodníka nejlépe porazit, ale nebude to vůbec nic jednoduchého, protože mám před sebou také Moreiru a Ortolu. Ale já budu chtít do zatáčky číslo 10 zaútočit na Ortolu a to se mi také podařilo. Máme tam nějaký pád, takže někdo ze závodníků se odporoučel na zem. To je velikánská škoda takto na konci závodu zahodit svůj motocykl. Pozor teď na Yamanaku, který mi to tam poslal hodně agresivně a já ztrácím bohužel hodně pozic. Dokonce i Masi a Sasaki se tady přede mě dokázali dostat a to nejspíše bude platit i o Suzukim a já nakonec tento závod dojíždím, tuším, až na 8. místě. No tak to je velká škoda a ten závod nebyl pro mě vůbec špatně rozjetý, ovšem ten výsledek není příliš dobrý a nejsem s tím úplně tak spokojen. Pojďme si ale říci, že vítězem se nakonec stává můj týmový kolega Diogo Moreira, který předjel Holgada. To jsem si ani nevšiml, ale někde v těch posledních zatáčkách se to muselo Moreira ještě podařit, takže nakonec Moreira získává 25 bodů, druhý končí Holgado a na skvělém třetím místě dojíždí Ruseje Yamanaka. Čtvrtý končí Ivan Ortola, pátý Aimu Sasaki, šestý Jaume Masi a sedmý Tatsuki Suzuki. Na 8. pozici dojíždím já před 9. Denisem Onjuem, 10. dojel Colin Fire, 11. skončil David Munoz, 12. Joshua Watley, 13. Xavier Artigas, 14. Tayo Furusa a bod za 15. místo bere ještě Angličan Scott Ogden. V celkovém hodnocení šampionátu stále držím první pozici, když jsem dokázal nazbírat 130 bodů, ovšem situace se dramatizuje, protože druhý Holgado už na mě ztrácí pouhých 17 bodů a třetí Moreira bodů 22, takže určitě ještě nemám vyhráno a v těch posledních třech velkých cenách budu mít velkou práci s tím, abych si pozici lídra udržel. V celkovém hodnocení týmu stále držíme první místo společně s Moreirou, máme 238 bodů a náš náskok je více než příjemný. Máme totiž k dispozici 99 bodů na tým Aimu Sasakiho a Colina Fajera. A třetí tým, Tech 3, na nás ztrácí dokonce 102 bodů, takže ten náskok je více než dostačující a myslím si, že už to s Moreirou dokážeme do konce sezóny uhájit. Takže tohle bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám tento závod na australském Phillip Islandu líbil. Pokud ano, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, popřípadě odběrem. A u dalšího závodu, který se pojede v malajském Sepangu, zatím čau.